Zdravím vás. Blíží se konec roku 2020. Roku, na jeho začátku jsme si jeho podobu vůbec nedokázali představit. Mám radost, že i přes různé obtíže, změnu pravidel a různé nejistoty jsem měla možnost pomáhat svým klientům řešit jejich bydlení. Ať už se to týkalo prodejů, pronájmu anebo nákupu nemovitostí. Během tohoto roku jsem si ještě víc uvědomila, jak důležité je být obklopena správnými lidmi, ať už kolegy, klienty, odborníky. A samozřejmě ze všeho nejdůležitější jsou vztahy s těmi nejbližšími, s rodinou a blízkými přáteli. A proto vám přeji, abyste mohli tuto sváteční dobu prožít se svými blízkými v klidu, v pohodě a hlavně ve zdraví. Těším se na vás v příštím roce.